My vás vítáme u dalšího vlogu a máme pondělí a Martin chtěl povidlové buchty. Tak jdeme dělat, tak snad se nám povedou, protože naposled jsme právě dělali s tou babi. Lexík je tady připravený k míchání. A Martin to celé uhně. Tak my tady s Lexíkem zapekáme brambory. A ještě musím udělat na večer dýňovou polívku. A chci dneska odpoledne se podívat do nějakého second handu, aby jsem si koupila šaty, protože švagr se švagrovou budou mít svatbu. Ale já prostě nějaký společenský šaty jakoby nemám, protože bych je nijak nevyužila. Tak si chci koupit nějaký z druhé ruky. A jo, mám ty, co jsem měla na svatbě před 2 lety, ale bohužel do toho se... Jsou moc velké, musíš říct. Jsou moc velký. Ne, jsou malý. Já je prostě nezapnu. Tak, na další. Další. No. Už špatnou stravu. Tak už jdu na to. My jdeme se psema k vodě. Lexu jsem oblíkla do barvy exkrementu. Dáváme psům ještě ty. Ea. A nech to tam, jo? Dobrý, nic nespadlo, můžeš. Tak, a to dej do toho papíru. Zdravotnictví Petr Aleberger podal rezignaci. Tak, výborně. A co to je? Je to papír? Ano, papír. Kýti jsi mi přines. Ty seš ale romantik. To je oblíbené. Kopr. Tak jsem byla v sekáči, ve druhém sekáči, schánit šaty na svatbu. A tam jsem nic nenašla, tak jsem koupila si v New Yorku. Ale ne, no, vám to ukážu, jestli se to jako hodí na tu svatbu. Alexíkovi jsme koupili batůžek, aby si v tom mohl něco nosit. A jdeme teď s ním na hřiště, Martin si koupil KFCčku. Tak už máme namířeno domů a najednou Martin odbočí, hádejte kam, do Hornbachu. Co jedem dělat do Hornbachu? To je to vždycky. A to je co? Nakupovat. Nakupovat. A co tam potřebuješ? No, kytičky. Kytičky. Máme málo kytiček. Já jsem si zkoušela šaty, takže tady můžete vidět, jsem si koupila tyhle ty. Ty se mi moc nelíbějí, ten vršek, protože mi to dělá takový divný prsa, možná to je na menší prsa, já nevím. Akorát, ale hodí se jakože tou barvou se hodí na tu svatbu. Pak jsem si koupila tyhle, což vlastně nejsou ani šaty, to spíš takový overall, protože to má doma nohavičky, ale působí to jako šaty. Hrozně se mi líbí ta zelená barva, protože to vypadá dobře podle mě těm zrzavým vlasům. Ale nejsou úplně tak moc společenský. No a pak tady mám ještě ty, co jsem měla už jednou na svatbě. A to jsou tyhle ty růžovky. Kde mi prostě zase vadí ta obří mašle na břiše. Vypadám jak velký
růžový tlustý bonbon. Takže váhám, který z nich si vezmu na tu svatbu. Bere se moje švagrová se švagrem, tedy vlastně to bude budoucí švagrová, jakoby. No, tak přemýšlím. A favoritem jsou zatím asi ty zelený. Se mi líbí, jakože nejvíc. Doufám hlavně, že bude teplo, že nebude pršet, protože jinak v těch šatech zmrznu a zimní verzi teda nemám. A koupila jsem zakysanou smetanu. Mám tady jahody, mám tady banán, piškoty a jdu udělat Lexikovi do mističky na zítra z toho takovej jakože dortík, aby měl ke svačině. Tak jsem nám tady udělala mističky. Lexikovi jsem to udělala jenom s jahodama a nám napůl s banánem. Lexa totiž banán moc nemusí. Bude ti stačit ta malá mistička? Ne. Nebude mu stačit malá mistička. Takže změna. My s Lexíkem máme dvě mističky. A Martin má svoji. A co tahle? Už je lepší. No, mohla bych větší. Co pak to tu spravuješ, Martine? Čerpadlo. Čerpadlo? Kam? Do Renska. No, protože se nám rozbil náš malej Rencek. Tak, to Martin tady spravuje. Jsi takový šikovník, že to umíš takhle spravit. Já se přiznám, že jsem vám ani neříkala vlastně, kde se vzala ta naše červená Fabie, protože některý lidi si jako všimli, že máme nový auto a že jsem o tom jako úplně tak jako neinformovala. Tak my máme pořád i toho Renska červenýho malýho, ten teda teďko je v garáži, není tady. A máme tady tu Fabii, která je po mým dědovi, který vlastně umřel v lednu a já jsem vlastně po něm zdědila tohle z toho auto. Takže to je důvod, proč my teda máme teďko tu Fáby. Vím, že se tam na to pár lidí ptalo, kde jsme to vzali. Tak, aspoň už víte. Tak já tady Lexikovi smažím selečí masíčko. Chceš plácnout? Ještě? Kde jsi zase sebral to koště? Koště, no. Tak ho bych vrátit ven. Běž. Jsem se hrozně bála původně takhle těch schodů, ale nechávám ho chodit samotnýho po nich. Jednou z nich teda už žuchnul, ale nic hroznýho se nestalo. Protože hlídám ho furt. On furt chodí ven a dovnitř a za psama. Takže... Tak. Marta nám tady udělal... Kejdu. Udělal nám tady rýži s vepřovým masem a pepřovou omáčkou. A Lexík, protože pepřovou omáčku by nepapal, tak má ptáčka z rýži, viď? Bacha! Bum, no. Přejeme vám dobrou chuť. My jsme se rozhodli, že půjdeme se psema na výlet na Emu, na haldu Emu. Jsem si udělala na hlavě takovouhle štětku, ale nevím, jestli to není až moc štětkojídní. Tak my jdeme. Ty taky jdeš, že jo? A normálně tady nikdo není. Vždycky jsme tady byli, tak tady byli docela davy. Tak my jsme tady udělali takový malý piknik. Já jsem vzala nám ze včera ty piškotky. Vezmi si, máš tam na bránu s žičkou.
dneska ta halda nesoptí. Jindy se s ní kouří, ale to možná v zimě. No, to asi v zimě. Tak jsme došli okruh. Jsme tady u hradu. No, co je? Už jsme u auta, jo? Pojedeme domů a ještě můžeme jít ven na odrážedlo, ano? Tak jsme doma. Psům jsem dala už najíst, protože bude skoro 6, tak už povečeřeli. Martin si tady v takzvaném babička předklonu otrhává, protože normální lidi si k tomu jako kleknou, aby jim netekla ta krev do hlavy a potom sebou nešvihli. Ale Martin jede jako by ten babi tak. Mě vždycky běží s těma roztaženýma rukama. Martin tady hnují kytičky. Nechte toho štěkání. Ano? Už nám začínají prej maliny malinit. A jahůdky už nám taky jahůdkujou. Já jsem si udělala večeři a melouna a jdu koukat na telku. Dneska máme čtvrtek a my jsme v zoo. Nečekaně jsme v zoo. Lekcík dostal dneska dárek u vstupu. Ukážeš nám to? Jo? Dostal opalovací krém? No, prosím tě, já ti to vrátím. Dneska je mezinárodní den vider, tak aby se nespálil, že jo? No, taky správná vidra. No? Husa! Alexa si našel nějakou kamarádku, holčičku. Ho tam vodí po schodech a kloužou se spolu. Martin už tam na něj číhá. Oni konečně otevřeli pavilony, tak jsme toho museli využít. A víte, že takový hroch má 2,5 tuny? A za den se žere 60 kg trávy. Želva je tam. Bojíš? Neboj, on ti nic neudělá. Ty se bojíš slona? Je veliký, že jo? Tak Marťo, kolik dokáže vážit takový slon indický? Ne, nečíst. 5 tun. A vy jste z toho taky něco měli, že jo, z tyzo. A tady na té louce, jak se tady pasou, tak to je tam ta louka, kde vypouštíme psy, tak dřív tam byla zoo. Takže naši psi jsou vlastně součástí staré zoo. Tam spínka dole, viď? A tímto chci ukončit tenhle vlog. I když je dneska čtvrtek, protože zítra
pátek, brzo ráno jedu do Prahy k rodičům i s Lexou, jedem vlakem a to bude až zase v dalším vlogu. Tak, nechceš mi to dát až do huby. Tak se uvidíme zase příští týden. Pa, pa, pa. Ještě se rozlučte, Martine. Nazdar. Pane bože.